ty dárky schání, už ty poslední zemůžka, napsal do kouzelní sání a pohádku jeho oslíčka. Zvonec se křinkne a pak letí, stědu večerní oblohou, slyšel se ani oči dětí, je nikdy vidět nemohou. Jen jeden vešel na to mají, každý má doptat, co chtěl, a pokud je tak pospíchají, ježíška nikdo neviděl.